TikTok mě donutil si to koupit, nebo aspoň tak se jmenuje dnešní video. Podíváme se na ty největší vychytávky z TikToku, který možná budeme potřebovat? Já nevím, uvidíme. Já taky nevím. Třeba si to taky koupíme potom. Jdeme se podívat. Co to je? Yes! Mobilní myčka. Můžeš si Tomáši. Koukat do toho. Ne, to není myčka, to je pračka. A můžeš se celou dobu koukat, jak se to pere. Nekecej. Proč normálně pračky nejsou průhledný? Nebylo by to o dost lepší? Není to podle mě praktický úplně. Jako z jakého důvodu? Potřebuješ ten buben v tom, jakoby. Tomáši, tohle potřebuju. Tohle se bude prát tak strašně nahobno, podle mě. Ne, tohle, tam je buben. No, ten plastovej, který se v tom točí. No tak, kámo, tak no, to vypadá jako největší blbost. No tak to se točí, ale jako. Tak oště, s vysavačem v jednom, nebo? Přemýšlím, co to má být. No jasně, kombinace vysavače a koštěte. To je přesně proto, protože to je takový to, když máš smetáče k lopatku a vždycky říkám, že ta čárka. A tady to dometeš a uděláš. Můžu se zeptat, jakoby existuje takový vynález, jmenuje se to vysavač normálně, jakoby ale nemusíš zametat. Ne, to musíš. Můžeš to rovnou prostě vysát. Ne, celý, jako to musíš jít dvakrát, Tomáši. Ale prostě. Proč bys obcházel tu místnost s koštětem a pak to šel vysát, než abys tu místnost obešel rovnou, Tomáši, s tím vysavačem a vysal? Ty seš ten typ člověka, který si dá vitamíny zvlášť a vodu zvlášť, že ano? Ty seš ten typ člověka, co spolkne 5 kapselí vitamínů a nezapije to. Mhm. Takže bych tady neflexil se šumákem, jako. Dobře, jdeme se podívat na další. Tohle je třeba úplná blbost. To je dobrý, to je fakt dobrý. Úplnej nesmysl. Geniální. Cože? Jo, dobrý, už se selekl, já jsem se s tím banánem. Tohle mi přijde jako hrozně hloupá věc, protože minimálně v Pardubicích, kde je extrémně tvrdá voda, jo, jasně, tak no, bude znamenat to, že to nevypadá, že to je lepší, to je ta první věc. A druhá věc je, že to bude tak strašně od vodního kamene, že to nebude fungovat. Hleda by na začátku měl nějaký filtr, ty vody, jako. Dávají si lidi filtr na sprchu. Když si třeba stavíš dům, tak si můžeš udělat filtr nebo jakoby odkamenovávač vody jako před dům. Tohle se bude spousta dropshippingových věcí z Číny, které někdo bude prodávat na Amazonu. Jo, já si myslím, no. Jo, jasně, okay, chápu. Ok, to je dobrý. To je hodně cool. Hodně ještě cool. To dobíjí dole. Myslíš, že to světýlko je napájený bezdrátově? No dávalo by to smysl asi, no. Jakože ten mag... Hodně cool. Takže bezdrátová energie nejde. To si myslel naposledy třeba Edison, ne? Podle mě se to asi napájí z toho, to by bylo blbý, kdyby tam byla baterie. To by asi mohlo. Co? A tohle jsou takový ty věci, které prostě jedeš v Chorvatsku na pláž a je tam těch 5 týpků a všichni házejí tady s těma blbostma a chtějí to prodat za šílenou cenu. To jsem v životě neviděl. Tohle jste právě tohle jako jsem viděl. Absolutní zbytečnost. Jo. Protože co až se ti zadělá ten... No jasně, no. Ta jakoby povrchová úprava tohodle. No jasně, nehledě na to, že si myslím, že zas tak dokonalý to není. Já jsem tohle viděl na TikToku už třeba rok zpátky, kde bylo něco jako, že Apple ode mě chtěl koupit tento patent. Jo, jo, jo. Ale já jsem řekl, ne, mám fakt dobrý produkt a kup si to. A byl tam link na nákup, opět to nějaká blbost z Číny. Akorát, že vůbec. No jasně, to je prostě všechno dropshipping na Amazonu, klasický. Co je to? Tiskárna? Jako tiskárna na nechty možná? Když má nechty? Aha, ne. Ne, to je něco jiného. Aha, levitující koule. Levitující koule. Jsem se teď hrozně roztrh pytel, jo? No, taky se tady to se taky napájí. Jako různě silný magnet a je to prostě ploška a ty jsi natrval třeba botu. No to jsem chtěl říct, že jsem viděl takový tyhle ty jako rámečky na boty, že když sbíráš boty, že se ti v tom může točit jako... To mě jako baví. A tohle se taky cool, je to trochu kýč, ale věřím, že jednou, to někdo dokáže udělat jako hezký. To je naprosto příšerný. Hlavně planety nejsou kulatý. To je pravda. Tvoje peněženka, prořízneš. A proč? Teď... Jo, on se asi nechtěl stupit nůž. Wow. No je to úplná... Wow. To je zapalovač. To je zapalovač? Teď jsem to chtěl říct. OK. Tryskový zapalovač Hello Kitty. Tak to je třeba třetí věc tohohle videa, kterou musím říct. To bych chtěl. Jako. To je dobrý. To je jakože... Nechal bych si to líbit. To je v pohodě za mě. Nekouřím, nepotřebuji většinou zapalovač. Tohle je fajn. Jo, tohle jsem taky viděl. Odchlupovač nebo rozčesávač. To vyčešeš, ono to zůstane na tom, že jo? A pak to vycvakneš ty chlupy a nemusíš je z toho trhat. Což je jako dobrý zase. Myslím, že na Kašmíru by to nefungovalo. Tam by nebylo moc to česat, no, samozřejmě. To je dobrý. No. Jestli to tak reálně funguje, tak to je dobrý. Pokud se to v tom nezasekává, tak jako jo, no. Ježíš, zase další levitující žárovka, vole. Ok, to není zase tak dobrý. Čum, ale jak málo to svítí.
To má podle mě napájení tak 1 W. No, jako, jako asi jo, no. Ale jako třeba ten květináček je jako cool, no. Co tohle? Třiemková nálepka. To vypadá špatně už. K čemu? A koukáš se ve sprše na to. Čemu? To je absolutně zbytečný. Kdo by si bral do sprchy telefon? Já? Nevím, sprchuješ se a chceš se třeba na něco koukat, nebo chceš něco dělat ve sprše? Já třeba ve sprše vymýšlím jakoby kreativu na, na jakoby kampaně. Jakoby spíš nechápu tohle, protože mám pocit, že už jsme se posunuli do doby, kdy jsou jakoby vodotěsní telefony. Mně to spíš přijde jako úplně useless, proč bys, ve vaně to chápu, že prostě lehneš do vany a dáš telefon, ale nikdy mě napadlo jít do sprchy. Já se sprchu ve vaně. Takže ty sedíš. Já sedím ve vaně, sprchuju se, u toho jsem na telefonu. No tak to jo, tak to si dáváš vanu v podstatě. To, ne, žiješ, to žiješ v iluzi, že spotřebuješ míň vody a ve skutečnosti ne. To já nežiju v iluzi, že spotřebuju míň. No tak. Takhle, takhle. Ty nebudem se bavit o spotřebě vody, jo, protože ty si řekl, nestíhám, musím se umýt a pak jsi napustil vanu, vlezl jsi do ní na 2 minuty a pak si vylezl ven. To nedělám. No dělal jsi to. Tak no, 5 možná, jako. Tak to se nevyplatí. Za 5 minut, i kdyby si pustil na max sprchu, tak v životě nevytačil to nedělám. Já jako tolik vody. Když jako. To je rychle, jak jsi taky vysprchu ve vaně. Já to nedělám si iluze, že jako, když bych seděl půl hodiny ve vaně a pouštěl na sebe sprchu versus to, že bych půl hodiny seděl v napuštění vaně, tak spotřebuji pravděpodobně úplně stejně vody. No. Ale je mi to jakoby komfortnější, že prostě si nadistribuji vodu, kde chci a není mi v tom takový teplo. A tak, že když jsi ponořený v té vodě, tak jsi prostě celý v té vodě a když ti začne být teplo, tak jsi prdeli. Spíš ti začne být zima, protože tam jsi dlouho. TikTok has shown me this thing on my FYP a couple of times, so naturally I had to buy it. It's a charging cable. Jo, tohle je dobrý, tohle jsem viděl, tohle je celkem cool, že jakoby organizér a na konci vyměnitelná koncovka. Jo, jasně. Že jako to rovnou necháš v tom telefonu. A tohle prodává Alza třeba. Jo, jakože to je, Alza to taky přebrandovává. No, ale tohle je třeba dobrý, to jako, to mě baví, to mi dává smysl, protože stejně už si v dnešní době nic jiného nezapojuješ, než jako nabíječku do spodu telefonu. Že jako, to jo, já už jsem nad tím taky přemýšlel, jestli to nekoupit, ale pak jsem si zase říkal, že bys musel ty kabely mít všude. Jo, to ano. Že jakoby jo. Kamkoliv bys přišel, musel jako, bys mít tenhle sensu. Koupíš si jeden doma, jeden do kanceláře, jeden do auta a čus. These are my nails before. Disgusting, I know. This is like a week and a half of me using the product. My nails have never grown this fast and they're super thick. Jestli jsem něco nepochopil, tak nikdy bych si nekoupil na AliExpressu kosmetiku nebo, nebo něco, co půjde na kontakt s tvojí pletí. Nabídnu krém O'Chill? Nechci, děkuju. Crack Resistant Special Cream? Ne, mám strach, nechci. Nedělej to! Nedělej to, Tomáši! Já se nechci osypat, sakra! To nefíluju. To nefíluju, to první se mi líbí víc. Ne, tak to je dobrý! To je prsten s tlačítkem, takže prostě představ si, že si třeba čistíš zuby a chceš se koukat na TikTok a jedeš a čistíš se, děláš prostě... Máš sonický kartáček? Jo, už jo. Taky jsem nečím přemýšlel, že se to nekoupit. Kámo, je to geniální. Kolik stojí? Nejlepší na zuby. Já jsem furt takový měl problém, že buď jsem hrozně tlačil a vydíral jsem si sklovinu, anebo jsem tlačil málo a dělal jsem zubní kámen. Tak mi doktorka řekla, ať si tohle to pořídím a jsem s tím extrémně spokojený, kámo. To máš tak čistý zuby, když se pak přejedeš tím jazykem. Geniální. Co? To je prokázaný, že nefunguje. Jo, aha. Že můžeš posilovat, abys byl čet, jo? Jo, ale to je prokázaný, že to je blbost. Tohle je podle mě nebezpečná věc, kterou si můžeš poškodit reálně klouby. Jo. Jako své panty. Já bych to hlavně nedal do držky, ani když vidím ten unboxing. Dokud bych to úplně nevydezinfikoval. No jasně, a teď si dvakrát žvejkneš a uvidíš rozdíl. Mhm. Aha, jo, dobře. Jo, takhle. A výsledek už nevidíme. Hm. Nechápu proč. Zajímavé. Co udělá můj život lepší? Co to je? Jo, takhle, aha. OK, dejme tomu. Jako je to hezký celkem, není to tak hnusný, takže jako asi by mi to nevadilo. Nevypadá to tak cheap. OK, respektuju. Jestli je to dobíjecí, tak je to dobrý. No jo, myslím, že to bude dobíjecí, to bude na USBčko. Hezká myska. Nevím, jak to udělá můj život lepší, ale rozhodně jako je to hezký. Budeš mít misku, snad dobíjí, že nemáš misku. Jo, aha, to je jako noční světýlko. No, mě vždycky fascinovalo. To máš doma takovou tmu, že v noci nevidíš na záchod. Teď máš oči úplně zjemněný a normálně vidíš přece. Purkinjufjev se to jmenuje.
Burkini Faso. No, že když seš ve tmě, tak se přizpůsobíš a vidíš. No, ano, ale tak právě proto, proč potřebuješ světýlko? Celkově tenhle důvod na světýlka, jakože buď to projdu, anebo když nevidím, tak hold prostě přežiju to, že rozsvítím. Já, no. Než abych si kupoval noční světýlko, tak bych zkusil těsně předtím, než jdu spát, nevypít 3 litry vody. Taky. Abych musel chodit v noci na záchod, anebo bych se nechal vyšetřit jako na ledviny a na močové cesty. Jestli jsem v pořádku, když musím jakoby 10x za noc vstát a jít na záchod. Annoying elastic ties, you need this. These are called pony picks. They are elastic cutters and they work miracles. Počkej, cože? To už to nemůžeš použít znovu, ale. Co to je? Nevím. Kyselina hyaluronová. Pardubický kraj, brácho. Počkej, to je kyselina hyaluronová jakoby v pumpičce? Jo. Že si ji naplácáš na to a pak si ji takhle cel... Jo. One of the most powerful lighters in the world. Jak se označuje jako, že je silnej? To je taky mě zajímala síla jako zapalovače, jak funguje. Let's test it out. But first, fill its whole. Já mám různý problém, já nevím, kde koupit tady ten plyn, takže vždycky ty zapalovače vyhazuju. Ty si kupuješ doplňovací zapalovače a pak je... Jo, ne, já je ztrácím většinou. Jo, tak pak je to jedno samozřejmě. Tohle je hezký. To si chceš něco připálit a schořítit to celý, ne? Asi jo. Čemu to je? Tohle se nám přišlo několikrát na Vyši, teda z těch zásilek, že jo, z Vyše, nepřevzatej. Je to hrozný. Proč bys prostě nekoupil normální nůž? To netuším. OK. Jo, takhle. Jakože, když seš prostě Američan, chceš si dát třeba do piva, kostku ledu, nebo do láhve vína. OK, nebo do tady té lahvečky, samozřejmě. A jak to zasne pak? Počkej. Ale jak to zasne, když to udělá ten pohyb jenom nahoru? No je to no hlavně proč bys si nekoupil normálně smart zásuvku nebo světlo, proč bys tohle vůbec řešil, že? Tohle vypadá jako absolutně zbytečná věc. Pokud nebydlíš v Austrálii třeba. Já nevím, jestli slyšel o věci, která existuje, jmenuje se to vysavač. No jasně, ale takhle nezabiješ to zvíře, že? Ale teď se vrátí! No to záleží, jak daleko odneseš, že odneseš k sousedovi. Tak se vrátí. Tak zůstane u souseda. No nezůstane, vrátí se. A rozmnoží se tam, zabiješ ho. Já ho taky vysávám. Super, chtěl bych zahřívat plast, aby se do mého jídla dostávaly mikroplasty. To můj sen. Tak to je asi nejhorší. OK, beru zpět, tohle je nejhorší produkt, jako. Sorry, ale silicone covers, jakoby na boty. To je hrozný. Ty, nevím, říká z tomu gumáky. Tohle vypadá jako násada na... tohle je dobrý. Kartáč, to je taky dobrý. These circular floating shelves look really great and they're so easy to install. First, you just want to drill a hole in the wall and hammer in your anchor. It's really convenient too. You can just twist the screws right into the shelf. And then spin the shelves right into the wall. A co když to zrovna nevíde? Wow, toto je revoluční produkt. Viděl jsem to na TikToku. Lidé mají poličky. Co to jako má být? A proč bys si dával bramboru na poličku, vole? Třeba v Americe nemají poličky normálně. Možná ne, no. Oni mají drywall, že jo? Tak... Počkej, ty si děláš srandu, ale víš, jak je tady úplně takový to běžný? Jak používáš takovou tu... gumovou, ne takovou tu klasickou žinku, ale takovej ten ubrousek čtvercovitej gumovej. Tohle z toho, no. Tady ta věc, prostě houbová utěrka. Mě na TikToku vyskočilo video, který měl třeba 5 milionů zhlédnutí a tam paní z Ameriky říkala, tohle je nejvíc revoluční věc, jak to, že jsem to nepoznala dřív prostě. Dá se to koupit na Amazon, našla jsem obchod. A všichni v Evropě tam byli úplně jako, cože? Jak jako revoluční věc. A byly úplně... Jo, protože Američani na všechno používají papírové utěrky, vole. Ale to zase nechme papírové utěrky, jako to je... Never buying from a small TikTok business again. I mean, look at tak this jo, thing. Co? Like, how is this gadget actually gonna close my door automatically? Doesn't make any sense. So I sticked around my wall and grabbed the other little sticky piece so that actually connects to each other. So I attached them and apparently it's gonna automatically close my door every time I open it. Takže brano prostě. Like, no. No way. Wait, what? Cože, to funguje? Vevnitř je namotaný ten provázek na pružince ne. A ona se to vrací? Nevěřím tomu. Difuzér. Vypadá to jako difuzér. Bude difuzér.
random Amazon finds it. Wow. Just slap. Wow. This gadget can provide up to 16 hours of warmth to one hand and separates to keep both hands nice and toasty all winter long. It has four levels of heat up to 145. Vyhřívače. So you can snap them. Okay. To není tak špatný, upřímně. Dobiješ si to, no jasně. Ne, že i z toho můžeš nabíjet. A jo, že to funguje jako powerbank. Tohle, upřímně, třeba když natáčíme v zimě auta, tak není podle mě vůbec špatná věc, protože ti občas prokřehnou ty ruce. Jo, si to... Takže si to dáš do kapsy, na chvíli se ohřeš a pak si zase nasadíš rukavice nebo něco. To není špatný. To je docela dobrý produkt. Tohle vypadá jako super způsob, jak schořet. Jo. Jo. Tak tohle byly věci, které spoustu lidí donutil TikTok koupit. Bylo tam něco, co byste si chtěli koupit, nebo naopak bychom to za vás měli vyzkoušet my? Mně se líbí ta pračka. Já bych si chtěl koupit tu pračku. To mi přišlo jako jeden z nejhorších produktů. Jakoby po silikonových návlecích na boty mi přišla nejhorší ta pračka. Máš pravdu. Koupím si tady tu pračku a příště ji pro vás vyzkoušíme. Díky moc, mějte se krásně a zase někdy. Čau.